Kluziště ve Frenštátě letos nebude, i když během jeho plánování několikrát padla varianta, že nové sportoviště by mohlo fanouškům bruslení sloužit už letos, nakonec má být v provozu až v příštím roce. Důvodem v podstatě termínů, které jsou nastavené pro zahájení stavby, to je duben roku 2017, jsou dány poměrně složitou přípravou tohoto projektu. Projekt jako takový samozřejmě obsahuje složitější technologickou část, a zcela zásadní je tam nové vedení vysoko napětí a nová trafostanice vysoko napětí. Právě její vybudování je podmínkou toho, aby areál mohl vzniknout. Rozjezd stavby oddálil i nový zákon. Jelikož samotná stavba svým rozsahem spadá do režimu zákona o zadávání veřejných zakázek, tak realizace výběrového řízení při dodržení všech lhůt a požadavků potrvá zhruba tři měsíce, tedy v období listopad 2016 až leden 2017. S ohledem na to a v souvislosti s potřebou vhodných klimatických podmínek pro stavbu, pak se předpokládá zahájení stavby v měsíci dubnu 2017. Hotovo by mělo být po čtyřech měsících tak, aby se v příští sezóně bruslilo. V areálu pod horečkami má být nenadkryté mobilní kluziště, které je možno mimo sezónu rozebrat. Původně byla v plánu plocha 58 na 28 metrů. V září ale zastupitelé hlasovali o tom, že se rozměry o 2 metry zmenší. Zmenšení ledové plochy umožní běžné bruslení ve tréninky a hokejová utkání. Jedná se o standardní úroveň velikosti hokejového hřiště, avšak tímto zmenšením se sníží pořizovací náklady cirka o 700 000 korun a také následné provozní náklady. Součástí první etapy realizace sportovního areálu jsou i stavební úpravy části stávající provozní budovy. A město plánuje další rozvoj celého areálu pod horečkami. Vedení radnice se bude ptát i obyvatel Frenchstatu, co by se v těchto místech mělo dále budovat.